honrado com o convite. Cítím se být velice poctěn tímto pozváním. Essa é a primeira vez que venho à cidade de Praga. A je to poprvé, co přijíždím sem do Prahy. E estou encantado com a cidade de vocês. A jsem velice nadšen, nebo jsem prostě poznešen, jsem úplně, jak to řekl česky, jsem mám Muito feliz. Estou muito feliz de estar aqui. Velice šťastný, encantado, znamená, že jsem velice nadšený tímto vaším městem. Nós vamos conversar sobre as provas da existência da alma. My budeme hovořit o důkazech existence duše. Algumas pessoas podem acreditar que existem alma. Někteří z lidí mohou věřit, že existuje duše, E outros podem acreditar que não existe. ale jiní zase v to nevěří. A minha pergunta principal: é possível comprovar a existência da alma? Moje základní otázka je možné dokázat existenci duše? Como eu vim para um congresso médico, toda a apresentação Protože tato prezentace byla pro lékařský kongres é baseada na literatura, nas publicações médicas. a tento výklad taky je zakládán na lékařských publikacích. Se tiver alguma dificuldade com a linguagem, no final eu posso esclarecer as dúvidas. Pokud bude nějaké nedorozumění v té řeči, na konci mohu potom toto objasnit. Nós tentamos pesquisar a existência de eventos, fenômenos mediúnicos na cidade. My se snažíme bádat v mediumických sezeních projevy, Mas a linguagem foi uma barreira intransponível para mim. ale ta řeč byla nepřekonatelnou bariérou pro mě. Eu vi a propaganda de muitos passeios turísticos. Dneska jsem viděl Turismo. jsem viděl velice silný turismus, Relacionados a trem fantasma e a mediunidade assustadora. ale no, estou entendendo lá que você está falando. Estou confundindo. De novo, repete, por favor. Aqui na cidade A v tomto městě tem turismo. je velice silný turismus. Nos cemitérios, Na hřbitovech, em locais assustadores. Na místech, které nás trochu děsí. Sugerindo Představuje nám to, nebo dává nám to? a interferência, a presença Dává nám to podnět vměšování se. de fantasmas. Vměšování se různých fantastických nebo fantasmas, no. Fantasmas são a alma das pessoas que já viveram Přeludi, které jsou duše lidí těch, kteří už zde byli. e voltam para assombrar as pessoas, para assustar as pessoas. A přichází, aby vyděsili inkarnované lidi. Alguns acreditam nisso Někteří z lidí v toto věří e outros o têm como divertimento, uma diversão. a jiní zase to mají něco jako takové, něco, čím se jenom tak jako, čím se zasmějí. Eu pergunto para vocês, existem fantasmas? Já se vás chci zeptat, věříte ve fantasma, tyto přeludy? Sim. Vamos dar continuidade então para ver o que acontece aqui. A tak pokračujeme dál, abychom viděli, co se zde uděje. Quando eu preparei essa aula, Když jsem připravoval tento výklad, a primeira ideia é quando os seres humanos ta první myšlenka byla, kdy ta lidská bytost, duše, começaram a pensar na existência da alma. nebo ten lidský člověk začal myslet a přemýšlet nad existenci duše. A primeira referência, 4.000 anos atrás, První taková reference, takový poznatek bylo před 400 lety. é do hinduísmo.
v hinduismu e em seguida, cerca de 3.000 anos atrás, a ještě dopředu před 3000 lety do judaísmo. v judaismu. Mas foram os gregos Ale byli to Řekové, que trouxeram a ideia que se aproxima da que temos hoje. přinášeli už návrh, ke kterému se až do dneška přibližujeme. Da existência de uma alma, Existence duše, que pode ser designada psique která může být označena jako psyche ou anima, nebo anima e representa uma porção de cada um de nós a představuje část každého z nás, que sobrevive à morte do corpo. která přežije smrt těla. Quando nos referimos à ciência, Když hovoříme o vědě, devemos lembrar de Galileu Galilei, měli bychom si vzpomenout na Galilea Galileje, considerado o pai da ciência moderna. který je shledáván coby otec moderní vědy. Foi severamente perseguido Byl velice silně pronásledován, por defender o heliocentrismo. protože on obhajoval heliocentrismus E sofreu tendo que abdicar da sua ideia. a trpěl takovým způsobem, že byl nucen, aby on popřel svůj nápad, aby se toho zřekl té svého mínění, Que estava correta, který byl správný, apesar mínění bylo správné, de que a ciência da época não o aceitava. ale bohužel ta věda v tehdejší doby tento návrh neakceptovala. Mas as pessoas populares naquela mesma época, Ale v tehdejší době běžní lidé, vivendo à beira do mar, kteří třeba žili na pobřeží moře, já sabiam da existência que a Terra é redonda. už věděli, že země je kulatá. Quando eles viam os navios vindo do oceano, Když viděli lodě, které připlouvají z oceánu, primeiro aparecia a vela do navio e depois o navio inteiro, como se ele estivesse fazendo arco. nejdříve se objevila ta žrť té lodi a potom později pomaličku ta loď celá se objevila na obzoru. Na mesma época, Ve stejné době René Descartes René Descartes criou o método científico vytvořil vědeckou metodu, que foi o precursor de toda a ciência até os nossos dias. která byla takovou předzvěstí všem vědám až po dnešní den. Tudo tem que ser provado. Všechno musí být dokázáno. Deve-se duvidar de tudo. Mělo by se nedůvěřovat všemu. A única coisa que não se pode ter dúvida Jediná věc, na kterou nemůžeme pochybovat, é o ato de duvidar. je ten způsob té pochybnosti. As pessoas devem verificar, analisar Lidé by měli se přesvědčovat, měli by bádat, sintetizar e enumerar. syntetizovat a to označovat. Sim. Este foi o princípio que deu início a toda a ciência dos nossos dias. To byl základ, který dal potom vzniknutí všem vědám naší doby. Essa ideia, esse método combateu Tento nápad, tato metoda, ona potom popírala toda a misticismo daquela época em que vivia, všechny ten mysticismus tehdejší doby, který existoval, evitando uma grande quantidade de crendices, de falsas crenças. které potom vynulovaly všechny takové nesprávné náměty a nesprávné víry. E dando hoje a base A mají dnes coby bázi, para as pessoas que não aceitam a ideia da existência da alma. slouží coby báze pro lidi, kteří nevěří v existenci duše. Só existe aquilo que pode ser provado. Pouze existuje to, co může být dokázáno. Mas nós
devolvemos a pergunta para aqueles que não acreditam na existência da alma. Ale my vrátíme tuto otázku těm, kteří nevěří v existenci duše. Você pode provar que não existe alma? Můžeš dokázat, že ta duše neexistuje? Se não pode provar, Jestliže nemůžeš to dokázat, nós temos que trazer a hipótese da sua existência. my máme právo přinést tu hypotézu, že ta duše existuje. O principal trabalho de Ta Descartes základní práce Descartese é a publicação do livro Discurso do Método. je to jeho základní dílo, ten diskurs metody. Mas é interessante observar Ale je velice zajímavé pozorovat, que todo o método que ele criou že všechna ta metoda, kterou on vytvořil, foi baseado num sonho, na verdade em 3 sonhos que ele teve. byla založena nebo vznikla díky jeho snům, které on měl, Descrita no livro které on potom popisuje v knize de Marie-Louise von Franz. Marie-Louise von Franz, Sny. Sim. Pulando para o século XVIII e XIX, Přicházíme do století 18. a 19. eu gostaria de trazer o exemplo de Edward Jenner. Chtěl bych předložit nebo představit Edwarda Jennera. Ele foi um médico inglês Je to anglický lékař, que durante uma visita ao campo, às fazendas no interior, který během své návštěvy na takových těch farmách v tom vnitrozemí, ficou sabendo que algumas mulheres não pegavam varíola. on se dozvěděl, že některé z žen nemuseli neštovicemi. Com a sua investigação, A svým bádáním ele descobriu o método que trouxe a vacina. on objevil metodu, která potom nám přinesla nebo nám pomohla k té vakcinaci, k tomu očkování. Trazendo a proteção contra a varíola. A přinesla tu protekci proti neštovici, ochranu proti neštovici. Se ele fosse orgulhoso e dissesse que não existia aquilo, talvez, Kdyby on byl pyšným a řekl, že toto všechno neexistuje, talvez até hoje não tivéssemos os métodos de vacinação. může být, že třeba dodnes bychom ještě neměli tu metodu toho očkování. Quando ele ouviu falar que as Když mulheres, slyšel, že ženy, que tiravam leite das vacas não pegavam vacina, když slyšel, že ženy, které dojily krávy a neobdržely tu nemoc, tu neštovice, ele foi humilde porque não sabia e foi investigar. on se ponížil, to vypadatel, a zahloubal se do toho bádání. Aqui então nós mostramos que existe um conhecimento popular que precede Zde máme tudíž conhecimento zde máme poznatky, que vem antes do conhecimento científico. poznatky, které přichází předtím, než vůbec existuje potom vědecký důkaz. E ainda falando sobre as provas, A ještě potom dál, když hovoříme o zkouškách, temos que lembrar que o důkazech, existem teorias existují teorie, que não podem ser comprovadas. které nemohou být prokázány. A teoria de Einstein, Ku příkladu Einsteinova teorie, em que a massa é igual à energia. kdy ta hmota je stejná, vyrovnává energii. Nunca foi testado Nikdy to nebylo dokázáno no mundo macroscópico. v tom makroskopickém světě. Mesmo assim, é amplamente aceito. Ale i když tomu tak je, aktuálně se to akceptuje. Guardando essas informações da ciência contemporânea, Když se na tyto informace naší současné vědy podíváme, retornamos à pergunta vrátíme se k otázce sobre a existência da alma. na otázce existence duše. Nos séculos 17, 18 e 19, V
v 16., a 17., 18. a 19. století uma grande quantidade de manifestações mediúnicas ocorreram. Probíhala veliká spousta mediumických jevů. O que é mediunidade? Co je mediumita? Esse termo é utilizado Tento výraz je používá para designar uma pessoa k označení osoby, que consegue receber a instrução das almas das pessoas que já morreram. která je schopná obdržet zprávy duší lidí, kteří existovali. No século XVIII, V 18. století muitas manifestações aconteceram proběhla spousta takovýchto projevů e foram amplamente estudadas. a byly velice obšírně studovány. Eu trago o exemplo de Cesare Lombroso Přináším příklad Cezara Lombrosa e de William Crookes, a taky William Crookese, que fizeram muitas pesquisas com a mediunidade, kteří velice jako hluboce bádali mediumitu principalmente com a materialização. a především ten projev té materializace. Vocês sabem o que é materialização? Víte, co je materializace? Quando o espírito aparece de forma tangível, que a gente possa ver ou tocar. Když duchovní bytost se projeví způsobem, kdy ji můžeme vidět a můžeme ji na ní si sáhnout. William Crookes, na Inglaterra, William Crookes, Anglii, foi acusado de loucura, byl obviněn ze šílenství, mas comprovou a existência da alma ale dokázal existenci duše e depois voltou à sua ciência de sua época. a poté se vrátil k té vědě své doby. Ele teve muitas invenções, On velice jako bádal. uma delas muito conhecida, o tubo catótico, ou tubo de Crookes, A vynalezl taky tu katolickou rouru tubo catótico, tubo de Crookes, a taky ta roura, ten tubus, Crooksův tubus, que deu origem às televisões, que acho que todos aqui conheceram. který dal původ televizím, což spoustu asi lidí ví. O Arthur Conan Doyle, Arthur Conan Doyle, autor famoso pelos livros do Sherlock Holmes, velice známým autorem díla Sherlock Holmes, estudou profundamente a mediunidade taky velice hluboce studoval mediumitu e publicou o livro a publikoval knihu A História do Moderno Espiritualismo. Historie moderního spiritualismu. Eu recomendo a todos que leiam essa obra, Já doporučuji všem číst toto dílo, porque traz panorama de como foram as manifestações mediúnicas protože nám přináší takovou představu, jak tyto manifestace mediumnické prochází, naquela época. alebo probíhaly v tehdejší době. Muitos sistemas foram criados para explicar essas manifestações. Spoustu systémů byly vytvořeny, aby mohly být tyto věci vysvětleny. O moderno espiritualismo, Fenomény vysvětleny. o moderno espiritualismo A moderní spiritualismus, é o nome utilizado na Inglaterra e nos Estados Unidos, který se také momentálně používá v Anglii a ve Spojených státech, que estudou který studoval e comprovou a dokázal a existência da alma, existenci duše a sua sobrevivência à morte do corpo físico, a její přežití fyzického těla, smrti fyzického těla, a possibilidade de comunicação a možnost komunikace e o que ele mantinha, o espírito depois da morte do corpo físico, mantém a sua consciência e a sua individualidade. A ta duchovní bytost, ty vlastnosti, která ona měla v tom fyzickém těle, ona pokračovala s těmito vlastnostmi po té smrti toho těla. Na França, o Allan Kardec Ve Francii Allan Kardec
também estudou o assunto také tuto otázku studoval e publicou as suas obras. a publikoval svá díla O resultado das suas pesquisas a ty výsledky svého bádání sobre a existência da alma, o existenci duše, a sua sobrevivência após a morte do corpo físico, její přežití po smrti fyzického těla, a manutenção da consciência, da individualidade, udržování vědomí a consciência de si próprio, consciência de si próprio, své vlastní vědomí a individualitu e as consequências da vida atual na vida seguinte. a ty následky nynějšího života nebo vliv nynějšího života na budoucí život. A gente recomenda a leitura do Livro dos Espíritos, Já doporučuji číst knihu duchu, que traz de uma forma muito bem organizada která nám přináší formu bádání nebo poznatku velice dobře organizovanou e de fácil entendimento a velice jednoduše pochopitelnou o estudo e o resultado do estudo do mestre Lyonès. a celkově ten rezultát bádání mistra z Lyonu. A mediunidade, então, pode ser estudada de várias formas. Ta mediumita může být studována různými formami. No Brasil, nós tivemos um médium muito famoso, V Brazílii máme velice známé médium, Francisco Cândido Xavier, Francisco Cândido Xavier, que, sob a influência dos espíritos, který vlivem duchovních bytostí escreveu mais de 500 livros. napsal více než 500 knih. Neste livro que eu trouxe como exemplo, V této knize, kterou jsem přinesl co by příklad, nebo představil co by příklad, há 2000 anos, před 2000 lety, ele traz a história přináší historii de uma família que viveu na Roma há 2000 anos atrás. rodiny, která žila před 200 lety, 2000 lety v Římě. E é impressionante a quantidade de informações que ele traz A je velice pozoruhodné ty informace, které jsou představeny sobre a vida na Roma de 2000 anos atrás. o životě v Římě před 2000 lety. O Dr. Marco Paulo de Espírito Dr. Marco Paulo de Espírito fez então uma investigação on bádal e conseguiu encontrar mais de 200 pontos de concordância histórica. a on bádal tyto výklady těch duchovních bytostí a dokázal, nebo dobádal se více než 200 těch zmíněných důkazů. O livro foi escrito numa cidade do interior onde não havia biblioteca. Ta kniha byla napsána ve vnitrozemí, kde nebyla žádná knihovna. Em 1938 e 39, 1900. Roku 1939, Onde não havia internet kdy nebyl ani internet e o médium não tinha como conhecer Roma. a to médium nemělo, jak by poznalo Řím nebo do Římě. E as inscrições A ten popis, que ele recebeu através do Espírito, který on obdržel přes tu duchovní bytost, designado Emmanuel, přes duchovní bytost Emanuel, são impressionantes. jsou opravdu velice podivuhodné, velice podivuhodné. Algumas dessas comprovações A některé z těchto důkazů foram encontradas apenas com pesquisas em teses de mestrado, byly bádány a prokázány přes téze diplomových prací depois dos anos 2000. po roku 2000. Ele descreve On píše, em detalhes a venda de um escravo, píše v detailu velice život a prodej jednoho otroka o trânsito e as regras de trânsito em Roma, a také
pravidla tranzitu nebo převozu v Římě e mesmo a erupção do Vesúvio, a stejně tak erupci Vezuvu acertando inclusive o horário provável que isso aconteceu. a také představil hodinu, která je velice pravděpodobná, kdy té erupci došlo. A mediunidade então fica comprovada A tak mediumita dokazuje, nos meios fora da ciência. dokazuje cestou mimovědeckou. Inúmeros livros que ele publicou A v těch nesčetných knihách, které on publikoval, trazem esse tipo de informação. se přináší různé druhy těchto informací. No livro Renúncia, Ve knize Sebezapření ele traz inclusive informações astronômicas on přináší inkluzivně astronomické popisy, que só foram descobertas na última década. které byly dokázány nebo objeveny v poslední dekádě. Agora eu trago rapidamente, Ještě chci rychle představit, para não cansar mais vocês, abych vás déle už neunavoval. informações publicadas na literatura médica. Informace, které byly publikovány v lékařské literatuře. Essas 3 pesquisas que estão aqui Tato 3 bádání, která jsou zde představena, avaliam de forma científica, comparam oni porovnávají vědecká bádání a existência da mediunidade, a sice existenci mediumity usando os métodos da ciência contemporânea. a používají metody současného bádání, vědeckého bádání. Este estudo Toto studium analyzuje a melatonina, melatonin as catecolaminas, os hormônios adrenérgicos, adrenatické hormony, fez eletroencefalograma, elektroencefalogram, comparando médiums a sice oni porovnávají médium e não médiums. a ne média. E encontrou diferença estatisticamente significativa. Objevili rozdílnost statistickou v těchto bádáních. Em todas essas pesquisas. Ve všech těchto bádáních. Este médico, Heber Alexander, Tento lékař Eben Alexander era profundamente materialista, byl hlubokým materialistou, até que teve uma grave meningite až po dobu, kdy měl velice vážnou meningitis, zápal mozkový plán, causado por uma bactéria muito rara. která byla vytvořena velice řídkou nebo vzácnou bakterii, nebo velice vzácnou bakterii, ojedinělou bakterii. Tak. Mas conseguiu se recuperar, A dokázal se uzdravit, ao contrário do que era esperado pelos médicos. což bylo úplně opačné tomu, co lékaři očekávali. Quando ele se recuperou, A když on se uzdravil, ele relatou experiências durante o período em coma. on vyprávěl své zážitky, když byl v komatu. Ele deixou de ser materialista e passou a acreditar na existência da alma. A přestal být materialistou a začal věřit v existenci duše. Tem informações nesse site, tem mais de um livro publicado. Má on informace o tomto na tomto linku, na této adrese a také to DVD o livru. É livro, chama-se A Prova do Céu. A také knize, která se nazývá Důkazy duše. O que ele teve foram experiências de quase morte. Co on měl, to byly zážitky blízké smrti. Esse cientista me lembra aquele que eu trouxe no início da nossa conversa. Tento vědec mě připomíná to, o čem jsem hovořil na začátku mého výkladu. Aquele que ouviu falar sobre a vacina e investigou a vacinação. Když jsem hovořil
o tom věci, který objevil o těch neštovicích a on potom objevil tu injekci, vakcinaci, Então, a partir daqui, očkování. A tak od této doby, od tohoto okamžiku, nós temos as pesquisas do Dr. Pim van Lommel. zde máme zážitky, máme ta bádání doktora Pim van Lommel. Ele identificou que muitos pacientes On pozná, že spoustu pacientů apresentam experiências představují zážitky, que foram designadas experiências de quase morte. které byly označeny co by zážitky blízké smrti. Na internet pode ser pesquisado com o termo V internetu to můžeme o tom dál bádat pod názvem Near Death Experience. zážitky blízké smrti, near death experience. O mais interessante é que existe um padrão com que elas ocorrem. A ještě co je o to zajímavější, je právě ten podnět, přes který to probíhá. Independente do local ou da cultura que a pessoa apresenta, Nezávisle na lokalitě nebo kultuře, kde se toto děje, alguns padrões sempre se repetem, některé ty podněty se vždycky opakují, mostrando a probabilidade de que exista alma. a to ukazuje možnost existence duše. O corpo está, coração está parado, o cérebro está parado, V těle toho srdce je zastaveno, mozek je zastaven, e mesmo assim a pessoa tem lembranças naquele período. a i tak navzdory tomu ten člověk má vzpomínky na tento okamžik, té zástavy. Mostrando que existe algo além do corpo em cada um de nós. A to nám ukazuje, že existuje něco v každém z nás. Hoje estima-se que até 4% da população possa ter sintomas, experiências de quase morte. Dneska se věří, že 42% mohou mít zážitky blízké smrti. Esses estudos são fascinantes To jsou velice fascinující studie. e têm sido repetidos por vários pesquisadores A tato studie se provádí různými badateli. em vários locais diferentes. A na různých lokalitách. Uma outra forma de estudar a alma A ještě jiná forma, jak se dá bádat duše, são os estudos de neuroplasticidade, jsou to studia neuroplasticity, onde pessoas que fazem meditação kdy lidé, kteří provádí meditace, tiveram mudanças cerebrais. Došlo u nich k mozkovým proměnám. Se fosse o cérebro que fizesse a consciência, Kdyby to byl mozek, který vytváří to vědomí, ele não poderia ter se modificado. nemohlo by se změnit. Mas sendo a consciência fora do cérebro, Ale že existuje to vědomí mimo mozek, ela pode exercitá-lo ona může cvičit ten mozek, como exercitamos a um músculo. to vědomí může cvičit ten mozek tak, jako my můžeme cvičit naše svaly. Agora aqui eu trago esse relato de caso que também está publicado na literatura médica, A taky tento případ, který přináším, je publikován v lékařské literatuře. Quando eu me refiro à literatura médica, Když se zmíní o lékařské literatuře, utilizamos o PubMed. PubMed, é assim que se pronuncia. Používáme takový střed. O PubMed é um banco de dados imenso, Je to veliký počet různých takových údajů, které my máme, organizado nos Estados Unidos. které jsou potom organizovány ve Spojených státech. Jornais médicos de bom nível lékařské časopisy na velice vysoké úrovni. ficam organizados no PubMed.
Oni potom tyto poznatky třídí a nesse banco de dados. je dávají do těchto třídí je do těch datumů, do těch různých jako druhů poznatků. Essa foi publicada na revista Explorer. Toto bylo publikováno v časopise Explorer. O caso desse garoto James Leininger, Je to případ chlapce jménem James Leininger, que logo na primeira infância, com 3 ou 4 anos, který hned ve svém dětství, když mu bylo 3 nebo 4 roky, apresentou lembranças de uma vida passada. on představoval vzpomínky na minulý život. O que seriam lembranças de uma vida passada? Co jsou ty vzpomínky na minulý život? Como isso pode ser explicado? Jak toto může vzniknout? Nebo být vysvětleno? Com essas perguntas, muitos casos foram relatados, assim como esse. A s těmito otázkami bylo vysvětleno potom mnoho případů, jako je příklad tento. O meu amigo Dr. Paulo, que me antecedeu, já citou Můj přítel, náš kamarád Dr. Paulus, už taky o tom hovořil. essas pesquisas sobre pessoas que lembram de uma existência anterior. Jsou to lidé, kteří si pamatují své minulé existence. Existem inúmeros casos já publicados, A existuje veliký počet už publikovaných případů. mas eu escolhi esse para trazer porque o rapaz ainda está vivo. Ale já jsem vybral tento, protože tento chlapec ještě žije. E está amplamente disponível no YouTube. A je velice snadno dosažitelný na YouTube. Os seus relatos. A kde on vypráví své zážitky. Atualmente, com 17 ou 20 anos, V této době mu přibližně 17 až 20 let. ele não lembra mais dessas experiências. Už si na tyto zážitky nespomíná, Mas ele lembrava com 4, 5 anos, até os 7, 8, ale velice dobře si pamatoval, když bylo 4, 5, 7 až 8 let, da sua existência durante a Segunda Guerra Mundial, na svůj život během druhé světové války. detalhes dos aviões de guerra que os Estados Unidos utilizavam, Vzpomněl si na detaily letadel, které Spojené státy používaly ve válce. relatou o nome do piloto que ele tinha sido na vida anterior, On také řekl jméno pilota, kterým on v minulém životě byl. e o local em que o avião foi abatido quando ele morreu. A také lokalitu, ve kterém bylo jeho letadlo zasaženo v té válce, kdy on taky zemřel. E mais do que isso, Ale ještě víc než toto, como criança que era, foi exposto, encontrou a dítě, které ještě tenkrát byl přiveden, aby se setkal alguns dos soldados que foram do mesmo pelotão que ele. s několika vojáky nebo piloty, kteří žili, nebo kteří byli v té válce s ním. Reconhecendo 2 ou 3 pelo nome. On poznal 2 nebo 3 podle jména. Coisa que uma criança não tinha como saber. A jsou to věci, které to dítě nemělo, jak by mohlo vědět. Mas os estudos de lembranças de vidas passadas Ale ta studia těch minulých životů, vzpomínky na minulé životy, estão bem adiantados. jsou už velice pokročilé, ta studia. Eles têm sempre fatores típicos. Mají vždycky velice typické faktory. A idade da criança, a forma como morreu na existência anterior, Věk dítěte a také nebo způsob smrti v tom předešlém životě. os temas da vida anterior. Témata minulého života. E, surpreendentemente, alguns deles têm os hábitos na vida atual semelhantes à da vida anterior. A je velice překvapující, že někteří z těchto dětí, nebo některé z těchto dětí mají způsob chování a zvyky, které měli v minulých životech. Existem mais relatos no mundo oriental do que no mundo ocidental. Více je
případů v tom Orientu než v tom západním světě. Talvez porque lá a crença permita que as crianças falem. Je to třeba možná odvodnit tím, že tam je více nasloucháno těm dětem, aby oni se mohli vyjádřit na toto téma. O Dr. Ian Stevenson, já aqui citado, Dr. Ian Stevenson, o kterém už hovořili, foi dos pioneiros na publicação desse assunto. Byl jeden z těch pionýrů v publikaci tohoto tématu. Durante as investigações Během jeho bádání, de lembranças de vidas passadas, bádání na životy, na zážitky minulých životů, eles encontraram marcas de nascença nessas crianças. oni našli mateřská znamínka u těchto dětí. Eu tinha dito antes que a maioria dos casos de lembranças de vidas passadas Já jsem říkal předtím, že většina z případů, nebo většina z těch lidí, kteří si vzpomínají na zážitky minulých životů, as crianças tinham na vida anterior morrido de forma trágica. děti měli, nebo ti lidé měli formu velice tragickou, jak oni zemřeli. E nas publicações de Dr. Ian Stevenson, A v těch publikacích doktora Jana Stevensona ele identificou inúmeras marcas on objevil nesčetné množství znamínek, que correspondem à forma como a personalidade anterior morreu. které odpovídají té formě té smrti v předešlém životě. Então, no seu livro, ele relata A tak ve své knize on hovoří uma criança que lembrava da existência anterior, o dítěti, které se vzpomíná na minulý život, tinha falecido com uma facada. a on zemřel pichnutím nožem. E nessa vida tinha uma marca de nascença. A v tomto životě on měl tam mateřské znamínko na tom místě toho řezu, Semelhante à da existência anterior. která byla podobná tomu řezu minulého života. Outro garoto relata uma existência em outra cidade. Jiný chlapec zase hovořil o své existenci v jiném městě E na existência anterior tinha morrido com um tiro na cabeça. a v tom minulém životě on umřel střelou do hlavy. Por incrível que pareça, conseguiram o documento do médico legista. A až úplně za neuvěřitelné, podařilo se také objevit popis lékaře, popis smrti od lékaře z tehdejší doby. E a marca de nascença na nuca era maior que na testa. Era menor que na testa. A to znamínko, odkud střela prošla, byla větší v zátylku než tady na čele. Correspondendo exatamente às marcas que esse garoto apresentou. A to přesně odpovídá taky tomu, co objevili u toho dítěte. O que nos faz pensar como pode o efeito de uma vida anterior trazer repercussões na vida atual. Co nás přivádí k zamyšlení, jak může ovlivnit zážitek z toho minulého života do dnešního života. Não existe melhor explicação A neexistuje lepší vysvětlení do que a ideia da reencarnação. než tento návrh reinkarnace. E os pesquisadores devem ficar atentos A badatelé by měli být velice pozoruhodní nebo velice vědomí, para tentar identificar o mecanismo como isso funciona. aby dokázali objevit ten mechanismus, jak toto vše probíhá. Uma publicação que eu encontrei no mesma base de dados americana A jedna publikace, kterou jsem našel ve stejných datajích v Americe, z Ameriky, está no Jornal de Exploração Científica. je to jednom vědeckém časopise. Jornal de Exploração Científica. Marcas de nascença causadas de forma experimental. Jsou to mateřská znamínka, která probíhá experimentální formou. Em alguns locais da Ásia
locais na Ásia, A v některých asijských lokalitách as pessoas colocavam marcas como uma moeda, como um símbolo sobre a pele da pessoa byly pokládány předměty jako ku příkladu nějaká mince nebo nějaký symbol pro toho člověka, para tentar identificá-la na próxima encarnação. aby potom, až se znovu zrodí, dokázali přes tyto znamínka toho znovu zrozeného identifikovat. Ainda que não sejam muito frequentes, A ještě není velice běžné, é impressionante que esses casos aconteçam, ale je podivuhodné, že tyto případy se skutečně dějí. reforçando a ideia da reencarnação. Což podporuje dál ten námět té reinkarnace, nebo tu myšlenku reinkarnace. E aqui nós trazemos uma questão interessante. A zde přinášíme další takový zajímavý námět. Todos vocês sabem Všichni víme, que uma nova vida inicia že nový život začíná, quando um óvulo é penetrado pelo espermatozoide. když vajíčko je prostoupeno spermatem. A partir desse momento é um ser completamente novo. A partir deste momento é um ser novo. A od okamžiku tohoto začíná nová bytost. Ele é completamente diferente da mãe, Ta bytost je úplně rozdílná od své matky, tanto imunogenicamente jak imunologicky, como os seus cromossomos, como geneticamente. taky geneticky přes své chromosomy. É interessante porque uma célula Je zajímavé, protože jedna buňka se transforma em duas exatamente iguais, se promění ve dvě úplně stejné, 4, 8, 4, 8, e uma progressão geométrica a dochází k geometrickému rozmnožování, nunca vista em outras fases da vida. které se nikdy neviděly v jiných fázích života. Mas as células que eram todas iguais até a fase de Morula A všechny ty buňky, které byly všechny stejné až do té fáze toho modulu, começam a ficar diferentes a partir da fase de blástula. a začínají potom rozdílné od té fáze toho blastuly. Cria-se o blastocisto. Vytváří se blastocyst. Uma cavidade com líquido surge ali. Uma cavidade cheia de líquido. Vytvoří se měsíc plný, bych řekl, měsíc plný tekutiny. Como podemos explicar isso? Jak to můžeme vysvětlit? Eram células todas iguais. Jsou to buňky, které byly všechny stejné. Será que a mãe secretou algum hormônio? Může být, že by matka vylučovala nějaký hormon. Mas se tivesse um hormônio, não agiria em todas as células iguais? A kdyby to byl hormon, tak by potom měl vliv na všechny další buňky. Eu fico me perguntando se uma olha para a outra e diz: eu sou mais bonito, eu quero ser embrião. E eu sou mais feio, eu quero ser placenta. Então, Ok. Eu me pergunto já se ptám, se há células que são todas iguais, když jsou všechny buňky stejné, discutem. oni potom mezi sebou se hádají a dohadují, Se algumas querem ser placenta že některé z nich třeba chtějí být placentou e outras querem ser um embrião. a jiní by ho chtěli být tím embryem. E aquelas que viram um embrião, A ty, které se staly embryem, se elas discutem para ficar em qual posição? oni by potom zase mezi sebou mohli diskutovat, se hádat, Ectoderma, jestli budou ektodermou, mesoderma mesodermou ou endoderma. nebo endodermou. O endoderma vai formar as vísceras, o intestino, o estômago. Endoderma potom ona vytváří vnitřnosti, jako je žaludek a střeva a tak dále. O ectoderma é o sistema nervoso, a pele. Endoderma zase nervový systém, centrální systém. Como é feito essa divisão? Quem decide qual célula vai para qual lugar? Jak probíhá toto rozdělování, to rozlišování, kdo na to rozhoduje? A nossa hipótese Naše hypotéza
é que é feito pelo próprio Espírito que está nascendo. Je to provedeno vlastní duchovní bytosti, která už je přítomná. Mas essa hipótese não é só minha. A tato hypotéza není jenom moje, Não é só do Dr. Paulo que me ale precedeu. také doktora Paula, který o tom hovořil. Vários pesquisadores têm apresentado essas hipóteses. Spoustu jiných badatelů představují stejnou formu. Alguns Někteří z nich, evitam a palavra alma e espírito, někteří z nich se vyhýbají slovu duše, duch, por causa do preconceito nas academias. z důvodu předsudků různých kolegů z akademie. Então, o Dr. Hernani Guimarães de Andrade A tak doktor Emil Guimarães de Andrade usou o termo modelo organizador biológico. používal název biologický organizační model. Dr. Rupert Sheldrake, Dr. Rupert Sheldrake, campos de ressonância mórfica. rezonanční morfický kampus. E o Dr. Harold Byrne, Dr. Harold Byrne biocampus. to nazval biopolem, biokampusem. Todos eles estão expressando um campo energético Všichni hovoří o energetickém poli, que organiza aquelas células které organizuje nebo tvoří ty buňky. na sequência para a formação de um novo corpo. Ovlivňuje ty buňky a sice sekvencí nebo následkem toho vzniká to tělo. Essa discussão é importante porque nos traz a ideia de que existe A tak tato diskuse je velice důležitá, protože nám přináší náměty na něco, co existuje. um campo energético Je to energetické pole, que nós podemos chamar de espírito ou de alma, které můžeme nazývat duchem nebo duší, guiando a formação desse novo corpo. který sám řídí v tvorbu svého budoucího těla. Eu trago essa hipótese Já přináším tuto hypotézu, que, como crença, eu acredito firmemente, v což já hluboce věřím, mas que ainda deve ser comprovado pela ciência contemporânea. ale která ještě musí být dokázána současnou vědou. Existem várias formas de pesquisar a existência da alma. Existují různé formy, které bádají vlivu nebo existenci ducha. Eu já citei as experiências de quase morte, Už jsem hovořil o těch zážitcích blízké smrti, memórias sugestivas de vidas passadas, vzpomínky na minulé životy, mas existem também experiências fora do corpo, ale také existují zážitky mimo tělesné, experiências no fim da vida, zážitky na konci života. e esse todos nós ouvíamos falar muito antes da era do telefone, A o tom jsme všichni už hodně slyšeli ještě předtím, než byl telefon, de pessoas que tinham acabado de falecer e eram vistas à distância. že lidé, kteří právě umřeli, náhle se objevili na jiném místě. Ou de pessoas que estão gravemente doentes Alebo lidé, kteří jsou velice těžce nemocní, e têm a visão de espíritos que o precederam na morte. viděl duchovní bytosti, které ho předběhly v té smrti. Atualmente isso tem sido estudado de forma sistemática. A toto se aktuálně studuje velice systematickou formou. Existem os estudos de comunicação instrumental, Existuje také způsob instrumentálního studia instrumentální komunikace, em que os espíritos se comunicam através de instrumentos. kdy se duchovní bytosti nebo ti duchové komunikují přes různé přední instrumenty. Os estudos de materialização Studium materializace, jako příkladu, e de mediunidade a mediumity, ou de possessão. anebo obsese. Possessão. Ok. Todos esses agora têm sido estudados de forma científica. Toto všechno se studuje už vědeckou formou. Ah, aqui tinha tradução. Isso Alguma coisa. Eu não sabia que já tinha tradução.
Ok, tem aqui o slide. Todos esses estudos foram feitas uma análise do que já foi publicado Všechny tyto studia byly provedeny přes analýzy, které potom už byly publikovány. Então aqui nós temos um resumo publicado no ano passado. A tady máme souhrn publikací, které byly věci, které byly publikovány v minulém roce. Em que eles estudaram tudo que já foi publicado A kdy bylo studováno všechno, co už bylo publikováno na literatura médica, v té lékařské literatuře, nas principais bases de dados. a sice na základě těch poznatků. E é impressionante A je velice opravdu podivuhodné a quantidade de pesquisas em todos esses campos que eu citei. to číslo toho bádání na poli této tematiky. Como exemplo, na primeira linha, Jako příklad na prvním řádku experiências de quase morte. zážitky blízké smrti. São mais de 2.000 publicações, Na toto už je více než 2000 různých publikací, nas quais quase 800 têm bom nível científico. ze kterých dobrých 800 je má velice vysoký vědecký základ. Experiências fora do corpo, na segunda linha. Zážitky mimo tělo na druhém řádku. Pouco mais de 1000 publicações. Trochu více než 1000 publikací. Mediunidade, 900 publicações. Mediunita 900 publikací. E assim, lembranças de vidas passadas, A tak vzpomínky na minulé životy 900 publicações, 900 publikací. dos quais 700 são de bom nível científico. A z těch opět 700 jsou velice na dobré vědecké úrovni. A quantidade de evidências científicas To číslo té vědecké evidence nos devem fazer considerar by nás měly přimět k uvážení, que a existência da alma é uma realidade. že existence duše je realitou. Esse artigo, publicado pelo Dr. Schwartz, Tento článek, který byl publikován doktorem Schwarzem, também disponível no PubMed, taky je k dispozici v tom lékařském poli. usa o termo não local, consciência não local, Používal terminologii nelokálního vědomí, como sinônimo da alma, co by synonym duše, e discute o peso, a dificuldade da prova. a diskutuje právě tu výzvu existence duše a dokázání duše. Ele cita que nos Estados Unidos até 4% da população On zde uvádí, že ve Spojených státech až 4% populace pode ter experiências de quase morte. mohly mít už zážitky blízké smrti. Ele cita que o projeto Genoma A on taky hovoří o tom genu e os cromossomos dos seres humanos a o chromosomech lidské bytosti. não são suficientes para explicar as diferenças Oni nejsou dostačující, aby byla vysvětlena rozdílnost entre a nossa espécie e as espécies mais simples. mezi naší lidskou špecií a špecií jednodušší nebo nižší. Ele cita inclusive a famosa partícula de Higgs, bóson Higgs, On také hovoří o velice známé částici, que ficou famosa která byla velice známou na televisão, nas revistas, v televizi, v různých časopisech, como a partícula de Deus. co by částice, co by boží částice. E ele nos comenta que essa partícula e as pesquisas sobre ela A on hovoří právě zde o této částici a o tom přes ta vědecká bádání. não
teve um número, um índice estatístico, não teve um índice estatístico tão forte estatística forte, nebyla dost silná ta statistika, mas todos acreditam na sua existência. a nebylo to tak jako dostačující číslo té statistiky k tomu, aby zabránilo tomu věření v tu existenci. Por outro lado, essas pesquisas A na druhé straně tohoto bádání, sobre visão à distância, ku příkladu o pohled o vize do dálky, pré-cognição, é quando você prevê o futuro, když dokážeme předpovědět budoucnost, e outras que estão aqui citadas, nebo jiné, které jsou zde citovány, tiveram índices estatísticos mají vysoký statistický, maiores que o da partícula de mají větší statistiku než jiné návrhy. melhores e maiores que o da partícula de Deus. Os índices de estatístico, de segurança dessas pesquisas Ta statistika a ta jistota toho bádání foram maiores bylo větší que da partícula de Bose-Higgs. než ta statistika toho božího plynu. Tudo isso, chegando perto do final, A tak toto všechno, abychom se přiblížili k závěru, nos mostra que existem fortes indícios da existência da alma. nám ukazuje, že jsou velice důležité důkazy o existenci duše Com inúmeras publicações. a s nesčetnými publikacemi. Mas o que está faltando Ale co ještě nám chybí? para que a gente aceite a existência da alma como uma verdade? Abychom akceptovali duši co by realitu. Se fizer uma pesquisa com a população, a maioria das pessoas Když bychom udělali bádání u lidí, tak největší procento já acredita na existência da alma. už věří v existenci duše. As pesquisas mostram e confirmam essa realidade. Tyto bádání ukazují a dokazují právě tuto realitu. A partir de então, questões muito importantes vão surgindo. A tak od tohoto okamžiku se objevují velice důležité otázky. Cada pequeno ser Každá malá bytost, que nasce no ventre materno která se zrodí v tom nitru matky, pode ser uma alma milenar, může být už tisíciletá duše. inclusive que já nos é cara antes dessa existência, que já nos é amorosa antes dessa existência. Včetně toho, ona už je milovaná z jiných reinkarnací. E por isso, toda alma que está reencarnando, toda nova vida, Proto každá duše, která se reinkarnuje, každý nový život deve ser protegida by měl být chráněn e o aborto provocado deve ser sempre evitado. a to přerušení těhotenství by mělo být vždycky jemu zabráněno, vyhýbat se mu. Deve ser sempre evitado quando não existe risco para a mãe. Vždycky tehdy bylo provedeno, když zde je životní riziko pro matku. Essa foto ficou muito famosa há 17 anos atrás. A tato fotka byla velice známá, prošla světem před 17 lety. Quando, durante uma cirurgia do bebê intraútero, Když během chirurgie, ještě když bylo dítě v té děloze, o bebê segurou a mão do médico. To operované dítě ještě v té děloze drželo palec lékaře. Ele tinha um problema na coluna, To dítě mělo problém páteře, que foi corrigido, tento problém byl korigován. e hoje esse menino tem 17 anos Dnes toto dítě má už 17 let e leva uma vida normal. a má úplně normální život. A pergunta mais importante
dessa noite, A tak ta nejdůležitější otázka dnešního večera, se existe alma, como aqui foi demonstrado, jestli existuje duše formou, jako to bylo zde představeno, quais as consequências desse conhecimento? jaké potom jsou následky tohoto poznatku? Como vai ser a minha existência após a morte do meu corpo? Jaká bude moje situace po mé smrti? Eu vou manter a minha individualidade e a minha consciência? Budu si uchovávat svoji individualitu, svoje vědomí? Eu vou estar numa situação melhor? Dostanu se třeba do lepší situace? Eu espero que sim. Já doufám, že ano. Eu vou poder voltar a essa vida? Budu se moci vrátit opět do nového života? Eu posso me comunicar com as pessoas que ficaram? Budu se moct komunikovat s těmi, kteří zůstali? Muitas religiões Mnoha z náboženství respondem essas perguntas. už zodpoví tyto otázky. Tem sido motivo de crença nos últimos 4.000 anos. Bylo to důvodem víry už v posledních 4 000 letech. Mas agora existe a oportunidade Ale dnes už existuje ta možnost, de ser motivo de certeza e não de crença. mít možnost, kdy máme skutečně jistotu, že duše existuje a nejenom v to věřit. Existem vários grupos estudando essas perguntas. A je spoustu skupin, kteří studují tuto otázku. É sempre importante buscar um grupo sério que faça essas pesquisas. A je důležité vždycky si najít skupinu, která závažně studuje toto téma. Eu recomendo A já doporučuji os estudos de Allan Kardec. studium Alana Kardeka. Não foi o único, Nebyl to jediný, mas como era um professor, ale protože byl profesorem, ele sintetizou esse conhecimento de uma forma fácil de entender. on sjednotil všechny tyto poznatky do formu velice snadnou k pochopení. Ele investigou extensivamente as relações da alma On velice investoval do bádání duše após a existência desse corpo. po existenci tohoto těla. E uma das principais conclusões que ele chegou A jedna ze základních takových poznatků, které on závěr, který došel, é que a alma, durante a existência, že duch během té existence pode influenciar como vai viver depois da existência do corpo. může ovlivňovat svoji existenci po smrti. E a pergunta mais importante é como fazer isso? A otázka ještě důležitá je, jak to můžeme dělat. Como eu posso garantir que a continuidade da vida após essa vida seja melhor? Jak mohu si garantovat, že můj život po tomto životě bude lepší? A resposta está em praticamente todas as religiões. Odpověď na to mají prakticky všechna náboženství. Fazer o bem ao próximo, Dělat dobro jiným, amar o próximo como a si mesmo. milovat svého bližního jako sebe sama. Fora da caridade não há salvação. Bez bratrství není spasení. Era isso que eu tinha a apresentar. Muito obrigado pela atenção de todos. To je to, co jsem chtěl představit. Děkuji vám všem za pozornost. Eu sei que nós atrasamos com o horário, me desculpem. Já vím, že jsme se opozdili, jsme prodloužili náš výklad a prosím vás za odpuštění. Mas se tiver alguma dúvida que eu possa responder agora ou na saída, Ale pokud máte nějaké pochybnosti, než odejdete, nós estaremos à disposição. vám jsem k dispozici to odpovědět. Obrigado. Děkuji. Assim, vamos falar isso. Então, as apresentações